Čeho jsi tam na... Já taky no, znám. Co? Ze Siberky. Tak si to na... No. Nekecej. Já se taky nedá, ještě jde. No jako, myslím si, že by to bylo hodně zajímavý. Tak si to dám. Když vidět, to můžeš vytáhnout. Chci vidět Aleše se Siberkou, napište Siberka. To mi to udělá, že vole. A prostě, Max, nejhorší, co si může stát, že si třeba potáhla, ale když to ještě nějak vytáhneš dnešky, jo? A nemůžete třeba poblejit, posrat a pochcat. Ano, posrat možná. Máš tu kameru, ty močko. Ale sleduj, sleduj, tady, každý, kdo napsal Siberka, tak chce vidět, že si to dáš do držky teďka. No tak jo. Ale jako, opatrně ty vole, je to fakt silný ty Aleši. No tak mám si to dát nebo ne? Druhý, dvě, co teď? Ty pološ, nezastavíš se. Hená, ty, tady. Zeus si ukážu, to já si musím vyknout. Ale s tím jdeš do p***, vole. Siberka, vole, to tě zabije, počkej, mi to nebyš nezabije, vole. Co to dělá? Kus? Co to dělá do p***? Jsi nahatej po tím, jo? Jsi no, na p***, vole. Nahatej, ty vole. Trenky nosí jenom močky, ty vole. No jo, močala. To smrdí... Mentolka. To smrdí jak rasu pitel, vole. A rasu pitel. To teď jsi docela jako znejistil, že říkáš mi to rozhodná. No, jako... Je fake info. Hej, čet, počkej, já tady mám v chatu hrozně moc jako lidí, co žvíká. Co se může stát nejhoršího, čet? Spokni to. Ne, to ne, hlavně to nepolikej, hlavně to nepolikej. Všichni lidi, buďte normální do p***, co mi to udělá, k***a. Večer teprve začíná. Právě. Chcete mít videosák? Chcete vidět videosák? Tady si to vezmu, teď se z toho posledu pochčiu, tak nic neuvidíte. Dobra, jako já když jsem se stál takhle poprvé Siberku, tak já jsem byl v autě a usnul jsem. No tak to no, no. Ale ty neusneš. Co? Jsi chlapák, vole. Tak bože, jako ty jsi usnul. Perfektní. Ah, takhle se posledeš maximálně. Nasrat do huby a na. Ty vole. Max Grcka, jo, pochtat se do... Jak chceš, no, a ty mám ještě tady jakoby... Můžu dělat co tady, ten je slabý. Tam je poslal 50 Kč, tak tě čijem a děkujem. Jo, to je smrát, ty se rešení, kej s ním. Nemáš jakou elektronu prdele, vole. Tak jsem si to četl, nemám. A co používáš na vlasy X? To je smrát, bych se to poblil do p***. Počkej. Ne. Nechci, tam mi to nechci polikat, no. Tak nevím, že bych se dal panáka asi. No. Ne, já jsem do nosu, počkej to ti může najít v nose, ty vole, Aleši. Aleš, poprvé si dáváš živo, já jsem to do nosu, kámo. No tak ten vole DJ Bulva si dával do oka, ne, vole, chlast. DJ Bulva, ne? Znáš DJ Bulva? Jo, z klub sráčů. No tak ten vokem chlast, vole. To je pravda. No. To taky dneska. Ty jsi do nosu, co se mi zastane? No, teď jsou naši dodržky. Prejdej mu se nejší, to jsou takový močky za ty jste hrozný močůvky, ty vole. Když si mě vykuješ, jo, to je jasný. No tak ale když jsi tady z toho pochčil a poseru. Ale dobrý, že znáš, DJ Bulba. Nic mi to nedělá, vole. Musíš tam jakoby narad, dal jsi z toho? Počkej, ale ty vole. No teď jsi tady do držky s těma hloubama. Pálí mi to do píči, vole. Ty močko! To je challenge, ty vole. To pálí, vole. To pálí, k***. No, to je... A ty říkáme, to je silný, ale ještě já se nedělám prdel, co to je, k***? Ale to je... Mě to nadal vynastaje, mě to možný. No, já se ti to říkám. To vlastně, no. Máš tady vysmrkej se. Stavl mě, k***, vole. Kam teda váš, pod red? Vole. No, jakoby spíš takhle, ne, na chvíli to nežíš, jo, takhle to máš správně, takhle to máš správně, takhle, jo. Tak, počkej. Jak se jmenuje? Siberia. Prostě tady kdyby byl dosáh z toho. Jo. Já no, nic mi to nedělá, protože jsem si dělal teďku tady tu žvejkačku. Tak mi tady jste dělá, ty vole, to jsou prostě p***. A opa, on tam zase chčije do p***, on furt chčije, fuj. Tak, asi jsi to udělal. Nic mi to nedělá, vole. A nevím, na co to je, vole. Nepálí, jo? Nežvíkej to. Delet, to nesmíš žvíkat. Já to žvíkám, vole. Žvíkej, ale žvíkej. Teď se vypne. Zemusím vidět ho, prosím. Prč seš, vole, hovno to dělá do p***y vymočky. Ale že nesmrtelný, ty vole. Trošku to jakože štípe. No to si píš, to tebe nejde, to jako nemáš zvlášť sekundu. A co to má jako dělat? No, dej se to jakoby nahoru, víš, trošičku, víš. Ale jakoby, dej si to jako obdelník, ne jako... Obdelník. Takhle, že jo, zemusím, musím to ukázat, ty, že jo, manažer, ty vole. Tak, mrdni to na dáseň a asaj. Tak mám poslouchej, jsou fiďáci. Jo. Do 5 minut jsi tuhej.
Počkej, tak je 10. Do 10 pení jsem tuhej, vole. A co jsi ne, vole? Co jsi ne? Nic mi to nedělá. No. Nic mi to nedělá, vole. Tak dělá něco? Podle mě, že? Podle mě kecáš, že mají podle mě kouříš cigarety, tyba, 20 cík za den. Co ti to dělá? Jakože? Vidíš. Ale co tobě to dělá? Hele, to je prostě... nikotina tabákos. Ale jako víš co? No jo, že jak jsem možná nespítal. Nejde to vejš. Co? Čiže zajímalo by to měl cítit, ty vole, já nevím kam. Nic, vole. Já jsem tam dávám, jako mě to nic nedělá. Nic, vole, ale, nic. Můžete tady dělat nic mi nedělá, vole. Tady to, vole. Nic, vole. Nic, absolutně nic, vole. Ale napsal, napíšu, píšu. Nic, vole. Píšu 10 minut, prý. Tak, vole, za chvíli hodinu, tak musím se s tou p***e. Nic, vole, výmočky. 10 minut, no zase píš jenom 10 minut, vole. Mě to nebaví, vole, už. Jsi p***. Ne, nic mi to nedělá. Chceš to vidět, že mi to nic nedělá, ale. Dívej se, nic mi to nedělá. Hele, dělá mi to něco? Dělá mi to něco? Dělá mi to něco? Já bych se moč vědět, ale šipe. Dělá mi to něco, vole? Můžeš počkat, že ty pilivost? 15 minut, vole, fuj! No, monitor p***. Pají 15 minut, vole. Jsi fuzlou? No tak 5 minut jsem to měl, nebo kolika nic? Vůbec nic lidi. Takže jste viděli, že prostě toto jsou všechno takovýhle jenom pro děti, anebo pro ženštělý týpky. Takovouhle p***nu zachcanou. Ale jsi ještě Praha, ne, těma. Jo, jdem. Já všechno docela zajímám. Tak pojď. Musím si dvě, takhle, ty nevíš pána, chce do očí, říká, že to musíme vypít. Celý jako, dneska ještě. Jo. To je paráda. Ve třech teď, vole. Co nám p***a, jo. Tak pojď. Za každý kilo jeden panák. Dej si to popřeklucku. Ty Aleši, jsi posral na ty vole. Super, jak ta do očí to... Super, jak ty vole, i plešatá zůdo, ty vole, možná... Ale, to je pro tebe. Ne, počkej! Takže já jsem taky, ty si píš, jo. Všechno není jen tak něco. Stejně? Ne, to, ty se, ty vole, tu finta, ty vole. A dáme si to na exli, ve? No, tak jo, ty vole, já počkej, tak upustím. Vyvačky! Já jsem započal na kapičky. Tak. Počkej, a nic mi to nedělá, takže si dáme další panák černého čaje na Meissnera, vole. Jako tohle je, že tohle je panák, jako že fakt jako panák, jo, tohle není jako žádný, vole, to jak to je, prdě. To je čajda. No, jako dáme to na X, jo? Jo. Tak cheers.